Jako kdybyste se od někud vracel, tak to chap. Taky se to ustalo, ale. No, ale jít tam takhle na ráno je dost hrozný, ale ráno žije, nebo rádio žije hlavně ráno, že? Já to tam mám rád, protože má to dvě velké výhody, že za prvé projedete dobře Prahou, v 17:30 nejsou zácpy. Já ráno můžu klidně ležet, já nemusím jezdit. No to jo, ale že prostě neřešíte ráno dopravní zácpy, takže víte zhruba přesně, jak dlouho vám bude trvat cesta do práce a pak se výborně parkuje. Taky jako. No vy si to jedete takhle užít, jako no, jako co v jinou dobu nejde, tak ráno brzo jde. Já jsem měl to štěstí, že mi to rádio bylo dopřáno, já to říkám často i ve vysílání s Patrikem, že my nechodíme do práce, ale do zábavy. Ne, tak je pravda, že to vaše rádio je rádio, který vás nenutí k ničemu a můžete si to dělat svobodně. Ostatně já to tam mám taky, je to dobrý rádio, nebo bylo. Ono má teď novýho majitele. Já věřím, jo? Že bude. No, ale je taky, pravda, že bude pokračovat v tom, že je dobré. Jo, to si nemůžu taky stěžovat. No a nicméně, v kolik vstáváte? Ve 4 nebo v 5? Pět, já si přispím. To je strašný. To nevím, jako pro mě by byl problém najít tu budovu možná, ale... Ale já se tam normálně těším, takže já vstanu, ten první okamžik asi není příjemný, ale potom já se těším, že tam prostě potkám Patrika a ještě kolegyni, buď Lucku nebo Katku, a my to často přirovnáváme, jako když jdete třeba na kávu nebo s kamarádem na pivo, protože my vlastně během toho vysílání samozřejmě máme spoustu času a my si neříkáme nic během písniček. No to znamená, chápu. Třeba klasika, když se potkáte s kamarádem, tak on vám ano. Řekne, tak to jsem včera zažil takovou věc a já řeknu, počkej. A teď sedíme 3 minuty ano. A děláme jako, že vlastně si nepovídáme, což je někdy matoucí pro lidi, co tam přijdou na návštěvu. Říkají, oni spolu vůbec nemluvějí. A pak vyjedeme ten mikrofon a on a říkám, tak co jsi mi chtěl říct? Ano, to se takzvaně, abyste se takzvaně nevykecali, to já tady dodržuju taky a to je důležitá věc. No. Jinak se vykecáte a pak už jako podvědomě se na to ptát nechcete, když jste to slyšel. Když už to víte. No. A co děláte příští rok? Nás není moc takhle. No. Já se taky pak to musím snažit donahrát. Já jsem kdysi zpíval u Ernesta, že kritik napsal, Kraus buď zpívat neumí, nebo to tak dobře dělá. Ale on mě dal těžkou písničku a my ji dřeli asi 3 měsíce a já ji nikdy nezaspíval, jak bych měl, ale to bylo v komedii, tam se to docela sneslo. A zase, když to přiznáte, tak lidi s tím tak nějak počítají a nejsou zklamaný. No tak u mě byli i zklamaní. Takhle zklamete lidi za vteřinu. To je pravda. Za vteřinu. Taky mám nervy z toho května, aby prostě se to nestalo, protože letos to, nemůžu mluvit za všechny, ale vnímal jsem to, že se lidi bavili a teď je taková situace jako dost pro mě nepříjemná, že podle mě, když tam šli poprvé, tak nečekali vůbec nic a mohli být jenom pozitivně překvapení. Já jsem si to jako vyšperkoval, že pozval jsem Adama Plachetku z Metropolitní opery v New Yorku, zpíval tam Nessundorma, měl jsem tam ty rampy, teď to tam jezdilo prostě a všichni jako koukali, že to snad není možný, že něco takového je v Česku vůbec realizovatelný. Hele, a teď tam... je ta opačná situace, že vlastně teď čekají lidi, že to bude strašně veliký a já se bojím, že to očekávání tam... nemůžu jako naplnit. A pozvete tam zase nějakého zpěváka? Nebo... No, tak jako mám plány, no. Ale... Že byste třeba nemuseli být ven vůbec. Že byste to celý zorganizoval, udělal a na konci byste se uklonil jako autor té show. Takový Einkesse Buntes jako. No ne, jako autor té show. Tak já se snažím, aby to mělo... A uděláte tam ty spojováky a tu moderaci mezi tím, ale jakože budete autor té show, která, tak když tam dostanete nějaký hvězdy, hele, tak je to zaručený. No tak možná v budoucnosti já o tom popřemýšlím. No, že jste takový aktivní promotér a zároveň producent, no. Trochu jo. Tak já mám zatím teda jako vsazeno, jakože hodně čísel a zatím nepadla taková ta nula. Takže no, ale tak vy máte 2 děti? Mám 2 děti, no. 2 děti z prvního manželství. Z prvního manželství, 13letýho a 9letýho syna. No pozor, tak ten 13letý za chvíli bude v pubertě. Už to začíná. No. Poprvé se holil. On se holí ve 13? Jo. Je v pořádku? Já... Mě to taky překvapilo. No. Jako nějaký hormonálně napřed, nebo co? Najednou mi řekl, že já jsem se včera holil, tati, říkám. Jo, takže jsi hrál možná jenom, ne? Bo, já jako... No, ne, jo, to nemůže... bylo kostohradskářství, jako jo. No, přece nemůže mít housy ve 13. Musím říct, že jsem měl... No, já to nebudu tady říkat. To je ale jediný, co by nás zajímalo. Já použiju nějaký eufemismus. Takhle. Myslím si, že už skončil čas, kdy jsem ho vypravoval do sprchy.
Jo, to jste vybral komplikovaný eufemismus. Jenom prošel takhle. Jo, a proč? Ne, tak jako já jsem chtěl jako přiblížit jenom... Že jeho dospělost už začíná. No, přiblížil jsem to, že prostě ten holící strojek by měl uplatnění. Kdyby chtěl. Já jsem se na to... já to nechci. A vy ho takhle nějak okukujete, nebo... No ne, tak ve 13 mě začaly růst fousy později než ostatním lidem. U mě s fousama jako se zpěvem, ale ve 13, že by měl vybrat, to mně přijde divný, ne? No tak... A vy jste ho viděl, ne? Kdy jste ho viděl naposledy? No, my se vídáme pořád. Pořád, a tak vy nevíte, jestli má fousy nebo ne? No, podle mě neměl jako Bíbra takovýho, když má jako ten teenager, má... teenager Bíbra, že říkáš, ne, ale... opravdu už úplně jako takový ten východoněmecký prostě herec. Ne, má chmíří jako už. Prostě oholil se, asi to nějak cítil, no takhle. Jo, zatím možná má pocit, že už má fousy, nebo si to tak sní o tom. A nebo to prostě jenom testoval. A to vidíte, ne, tak možná má tady takovýto chmíří. Taky jsem neměl pocit, že by měl úplně jako tmavý vous, ale... No, to stačí někdy otřít ručníkem. Je to, no, jemu je 13, druhý má 11? 9. 9. No tak to máte dobře rozpoložený, to 4 roky to tak akorát. No a teď... Teď co? No uvidíme. Uvidíte, jo? Uvidíme. On se to zhoršuje s věkem, víte to? Já vím. Zatím tady, dobrý. Tady budeme mít dneska na to odborník. Jo? A koho? Na hemživost někoho, jo? Na hemživost? Na hemživost. No, no poslouchejte potom, až přijde. A jo, na to to ne, ale tak ono celkově ta doba tomu nepřeje, že jo, biologicky a tak, tak lepší dřív než později. Dobře, já to promyslím. To vás napadlo až teď? Já spíš přemýšlím, jako jak mám odpovědět tady v tomhle pořadu. Takže, dobře. Takhle, je dobrý o tom promluvit se ženou. Ano, my o tom mluvíme, ale my tomu jako chceme nechat volný průběh, jo. A kdyby se to teda jako nepodařilo, tak já bych vám dal vědět potom, abyste mě někam poslal, že podle mě tady jste někoho určitě měl. Takový, já ne? Nikam nikoho neposílám. No, ale tak jakože ze známosti jsem myslel, že třeba byste měl někoho. Jo, dohodit někoho takhle jako. Já vím, nemám to rád, protože ty lidi pak mají pocit, že to můžou i u mě reklamovat. Jako jo, to. Že za to odpovídáme. No, no, s nás poslala nic. A tak to ne... Ale já o tom často čtu, tak mě to fascinuje, jak ten biologický vývoj muže. Ten muž pomalu zahyne, ale stejně se na něj pořád útočí, že jo? A je jako nějak známo, v jakém věku se to láme? Takhle, každý rok to jde dolů. No, testosteron začíná ubejvat, myslím, od 35. Takže už teďka se šup. Vy jste v sešupu a já už jenom předstírám. To je jako... Ale... Ono nejde tak o vás, jako o vaši paní, že jo? Jo. Vy máte dvě děti, ale nebo vaši paní, no. A druhá věc je, pro vás bude důležitá ta opora v té ženě, právě třeba pro takový koncert. Ty to cítíte, ne, že potřeba opora té ženě? Samozřejmě jsem tady poděkoval divákům, kteří si koupili vstupenky, ale hlavně bych měl poděkovat své manželce, že? No. No ne, ale důležité je, že vás to baví a že vás uspokojuje ta komunikace, protože ono to je docela náročný, že jo? No, já to totiž vidím, když někde jsem, tak... Jako všechno, když chcete dělat něco pořádně, tak to prostě stojí energii. Nedá se prostě dělat nic profesionálně a opravdu na nejvyšší úrovni, a aby vás to jako, abyste třeba jako nemusel trénovat. Nám tady tím onemocněla jedna asistentka. Ta, Instagramem? No, ta dělá pořád, to zajímá jenom Instagram, takže ona pořád všechno fotí, točí se a už se s ní nedá mluvit, protože ona to hned točí. Ale a pak se dívá, kolik to má lajků a kolik jí. Ale to jo, to si myslím, že je taková jako příjemná kratochvíle. Já nevím, dřív třeba lidi, třeba ty, co měli čas teda, tak šli třeba do klubu. Dřív, myslím, hodně dřív. Až řeknu ten příklad, tak to pochopíte, že šli třeba do klubu a tam četli noviny. Jo, myslím, že to v lidech jako je. A tohle to je taková jako moderní verze. No, já jsem právě chtěl říct, že já, když vidím ty dvojice a oba jsou na těch mobilech, tak já říkám, nemají si co nabídnout. Ten mobil je lepší společník než ten partner, to je ten problém. To se mnou není. Souhlasím. Se mnou holky hážou mobil do hajzlu. A... Dada! Vyprávěj! A já my jsme šli, ona nekece, já hned to...
Tak s váma vlastně, když je někdo třeba tady, nebo na večeři, nebo kdekoliv, tak zažívá takový livestream, se tomu říká, takový přímý přenos. Je to takový livestream. Vy to vlastně streamujete? Já to streamuju a pak večer malinko mám grogy, jako baterku. Kapacity a baterku, ale nevím, tak kus pravdy v tom je, to je společník, no a když ten druhý je slabý, no tak se držej oba toho svýho a to jsou ty partneři proti sobě, co si v tom tak jedou, no. Ale spousta lidem to taky nahrazuje ten společenský styk, oni mají jako pocit, že můžou do něčeho promluvit nebo se vyjádřit. Hmm. To předtím neměli. Ale ano, ale já si myslím, že to vlastně je to tak úspěšné jako ten fenomén proto, že to prostě je v lidský podstatě. Jo. Lidi to jako milujou. Ano. A že to je jenom vlastně ta technologie jim umožnila ano. To, co vlastně v sobě vždycky měli, tak prostě jenom dělat. A já s tím nebojuju jako opravdu nějak... Jako s návykem. No nevnímám to jako, že to je problém ve smyslu, když je to jenom, když je to součást toho života, když prostě si vyhradíte, nevím, teď nechci říkat nějaký časový údaj, aby to nikam jako nezavádělo, ale prostě nějakou dobu toho dne, když jste na tom telefonu a fakt se pobavíte, no a pak ten telefon dáte stranou. Já mám největší problém nekoukat na zapnutou televizi, třeba v baru, takže já vím, jak je těžký se toho, od toho jako oprostit. Takže já mám prostě fyzickou jako blokaci, je prostě telefon. To není. Nemám u sebe, tím pádem nejsem na telefonu. No, ale je pravda, že to není problém jiný, než že pro lidi ta nabídka toho mobilu je zábavnější než toho, co je v okolí. Já jsem udělal takový pokus. Malej pokus, jo. Já jsem byl jednou v baru a tam byly mimo jiné tři dívky, které měly tenhle ten problém, který vy tady zmiňujete. Že pořád vlastně seděli sice u stolu, povídali si spolu, jo, ale pořád kontrolovali telefon, jo. A to byly dvě ráno, že jo. Ve dvě ráno, prostě se toho zase v životě moc neděje. No, někdy se dějou nejdůležitější věci. Právě na sociálních sítích, na sociálních sítích. No tak čekala SMSku třeba. Ne, to si nemyslím. Myslím, že to bylo opravdu způsobeno tím tikem. To tik mají lidi, ano. A já jsem udělal takový pokus, že vlastně v nestřežený chvíli, jak měli položený ty telefony, tak jsem je sebral. Uh-huh. Máte je do teďka? Ne. Fyzicky jsem ty tři přístroje sebral a já vám přísahám, že 60 minut si toho ani jedna nevšimla. A po hodině říkám, že víte, že jsem vám sebral telefony. A oni, no jo, vrátil jsem jim je a hned od té doby jeli. No jo, tak to samozřejmě, že to půjdí k tomu, když to máte. Ale je potřeba říct, že vlastně teďka, jak už to překročilo takovou tu hranici, to hodně lidem vadí, tak si myslím, že prostě člověk je svým vlastním pánem a že opravdu velmi efektivně s tím může bojovat. Takže my třeba chodíme s ženou zrovna ten večer, co jsme byli v kasínu, tak my si necháváme doma mobilní telefony. Takže vyrážíme opravdu třeba... A nemáte náhradní tajné? Ne, nemáme, fakt. A že pak na záchodě? No já si totiž myslím, já si opravdu... Já si opravdu do značné míry myslím, že ten návyk, ta závislost na tom mobilním telefonu a na těch sítích je způsobena fyzickou přítomností toho aparátu. Že, pak jenom. Že když ho nemáte, ten telefon, aspoň já to takhle mám, tak jako vlastně nestrádám a těším se, že třeba po konci to, nevím, za pár hodin přijdu domů a vemu si ten telefon a strávím třeba hodinu a půl na tom telefonu a pobavím se. Ale jakože bych fyzicky nějak strádal, že nemám mobilní telefon, třeba teď tady s vámi. No to ne. No ne, kdybych ho teďka měl u sebe, tak třeba bych to v rychlosti jako zkontroloval. Jste udělal, jo? No neudělal samozřejmě, ale chápete mě. A vy zařídíte. No. A jak to proběhne? Jako jenom... Takhle mechanické nebo i vitamíny a tak? Jsou samozřejmě léky, kterými se začíná, to jsou takové ty léky, které už jsou na trhu poměrně dlouhou dobu a když přestávají fungovat, nebo je někdo nechce užívat, ano. Třeba mu připadají drahé, tak jsou nějaké jiné léky, které taky nechce užívat, nebo se dokonce píchat do penisu, to taky muže obvykle nechtějí. Jako, že si dávají injekce? I injekce, ano. To znamená, že se operuje sám? Tak když se někdo píchá inzulín, tak se neoperuje, ale když se píchá do penisu, tak už je to takové choulostivější. Jo, vlastně, dobře, to se jako píchá před stykem. Ano. Takže řekne, promiň, já mám cukrovku. Nebo řekne, promiň, jdu se napít. Jdu se napít no. A ona říká, proč máš tu injekční stříkačku v ruce. Řekne, abych si odměřil, kolik šťávy si dám. No, ale... No a následky nějaký, že někdo kulhá potom nebo něco? Nebo že mu praskne penis přefouknutím, ne. Nic nehrozí. Ne. Prosím vás, jak to vůbec dneska je? Já jsem koukal v rámci toho, co vy říkáte, že on se to taky vyvíjí,
že toho sexu tolik není, jak si lidi myslí, že o něm všude otevřeně mluví a že se přitom stydějí. Je to tak, setkáváme se s tím v ambulancích, že pacienti chodí právě s tím virtuálním sexem nebo problémy s virtuálním sexem, protože jim nebo partnerce nebo partnerovi stačí ten mobil. Omlouvám se jenom, že jsem to v zákulisí slyšel. Já se musím napít. Napijte se. Já naleju panu doktorovi. Že jim stačí ten mobil, tam si jako prožijou svoje. Jo? Přesně. A potom, když teda přijdou domů a mají si prožít ten sex reálný, tak je problém. No. Mimochodem ten zákaz těch mobilů, jo, by měl platit i na ložnici. Taky dobrý pravidlo. Přesně tak. Že prostě mobil do ložnice nepatří. Mobil a televize. Ať si každý dělá, co chce. No to každopádně, ale pokud... Já tam mám plno knih. Tím odvádí tu pozornost. Čím? Těma knihama. No, hluboce tam do nich proniká. Ale 270 tisíc. Ano. A zákazníků je dost. Zákazníků je dost. A na druhou stranu lidi se stydí, bude virtuální sex, takový to kecáníčko, je to, jo, ale je to paradox, ten reálný je to paradox, sex jako takovej máte... Začíná být problémem. Začíná být problémem, v jakém smyslu? Lidi si to neumí dohromady užít. Prostě každý si užije sám. No tak ale k vám chodí takovýhle jako trošku lidi s problémama, tak možná to na ale vás chodí, tak usebí. Chodí i s tím, že pokud mají zažít reálný sex, tak no. Mají problém, protože nedokážou ten sex pojmenovat, nedokážou ho zažít, prožít. Oni jsou zvyklí na kybersex? Jako? Přesně tak. Jo? Jako, že si dají mobil nebo... A nejlíp si to každý udělá sám, že? S váma je to bezváno. No ne, přitom jako o sexu se mluví tak otevřeně jako nikdy, o tom se všude klábosí fotky, tady sex prasátko. Je to, je to paradox doby. Paradox doby. Ale reálný sex, ten normální, přirozený, lidský, odchází. Je problém. No a tak tohle, co si objednávají, tohle to jsou nějaký fandové toho pravýho sexu ještě. Já myslím, no, protože dát... A jsou reklamace? Části jenom. Jo. A kdo přijde, ten muž nebo ta Že by chtěli větší třeba, nebo že měli investovat víc. Jo, to se ještě dá takhle rozlišit cenově. Ano. Jo. Jsou třeba typy, který ten penis dokážou zvětšit, co do objemu třeba i do délky, takže... Jako jak zvětšit, jako podle přání toho? Nebo že už dostane rovnou? Pokud je to přání reálné a uznáme za vhodné, že to má opodstatnění, tak jsou protézy, které ten penis dokážou o část zvětšit. Jo. No nebo oni jsou pak tyhle různý finty, ty nabídky, to vidíte. Tomu bych nevěřil, těm e-mailům bych nevěřil. No, no já než jsem blbej, jak jsem taky nevěřil. Natahovátkům a tak. No, nějaký, že natahování a takový. No. Ale tak ono se říká, že to je hlavně problém mužů. To natahování? Ne, ten pojem toho penisu. No tak jasně, tak muži jsou falocentricky založení, to znamená, že ten penis je víc než ten mozek, že? No tak ne u každýho, pane doktore, no. Možná, že se setkáváme jenom s těmi případy, kteří to tak mají. Tak u vás je ten výskyt větší, že jo, s ohledem na tu specializaci. Jako zpívající přirození, myslíte? To už jsme v karaoke, jako. Karaoke snů. No ale tak, kolik se jich takhle udělá za rok, těch 270 tisíc? Máme celkem 30 pacientů za dva roky. Je to limitováno samozřejmě tou cenou v České republice. To jeden měsíčně, víc jak jeden měsíčně? Ano, jsou státy, kterým to dokonce proplácí zdravotní pojišťovna nebo pacientů. Jo. Kde? Itálie, Francie, proplácí. Španělsko. A my ne. My ne. Možná, až se to bude týkat někoho, kdo to zařizuje, tak... No a oni na to půjčejí. Na to vezme hypotéku někdo, no. Po půjčku. Ale tak ono je to docela dost, když říkáte 30 za dva roky. Je. A jsou to pacienti, kteří opravdu byli indikováni, rozmýšlíme pečlivě, komu to implantovat. Není to každý, který přijde. Ne, no tak ne. On taky každý nemá 270. Tak...
že by si koupil pinská a šel domů jako. No, jasně. 270 tisíc. Může i toho Trabanta, že jo. No, a záruka na to je, jo. Doživotní. Já vím, no tak vím, když tak ten život vezmete v ordinaci. No ne, že přijde to reklamovat, vy to popravíte. Stalo se to už? Stalo. Jo. Co bylo za problém? Mechanický problém. Nefungoval třeba ten ventilek nebo ta pumpička. Ježiš. No a 270 litrů a pak řekl, promiň, jo. Je to risk. Prsní implantáty jsou taky rizikový. Prsní. Já bym, mě zajímá tohleto, jako když už jsme se tady jednou do tomto, tak já myslím, že to je převratná věc z hlediska těch orgánů pro muže. Já si myslím, že je a viděl byste, jak jsou šťastní, když přijdou. Jako když to mají. Když to mají a funguje to. Jo. No. A jak se to projevuje? To štěstí? No. Přijde a skáče po ordinaci? Téměř. Jo. Téměř. Protože jsou to muži, kteří nezažili sex s plnou erekcí někdy mnoho let, že? Aha. No to je krásný. Nevím, jestli ty partnerky si to taky tak užívají. Ty tam nechodějí k vám moc. Moc ne. Moc ne. To je jedno, tak aspoň jeden, že je šťastný, ne? Ale druhá věc, ono se to asi zlevní časem, ne, když se to bude vyrábět ve velkým. Když bude dostatečná konkurence, asi jo. A teď vyrábějí ty umělý ženy celý. Sledujete to? Co si o to myslíte? Já úplně nevím, jestli pak mají, jaký mají servis, že jo, ty umělý ženy. To je asi dobrý námět zase na nový učební obor, servis. Jo. Servis umělých panen. Co vás tak rozesmálo? Já jsem si představil, kdybych nedělal doktora, že bych dělal toho servismana. A co se stane? Ta voda se přečerpá zpátky do toho balonku. Vydává to nějaký zvuky? To ne, vůbec. Teď mě napadlo, že to ještě mručí. Třeba. Ne. Ani co je, čerpám. Ani. Na co si já dochystáš, klidně si to vypni. Ani nespívá, ani nehraje, ale to je dobrý námět. Co? Že by to hrálo nebo zpívalo. A my se tady podíváme, to je taková kuriozita, to mě taky zavolalo, ale tak vyjedete po 37 letech na mistrovství světa. Je to tak, no. No, jste z toho nervózní? Tohle to prosím vás, tady prý mluvíte čínsky. Co to je? Nega bouti ya shu za te. Wo wei gen zhuo lan zhuo tu tu wo. Wo wei she ye wen de da ke de da. Co to je? No čínsky to nebylo. Ne. Nebylo, no. Oni nám vždycky pustili nějakou jako větu originální a... To bylo korejsky teda, nebo je? Prostě jsem tam nějak skřehotal, no. No ale jako kam jste jeli teda? Tohle je čistě jenom příprava na to léto, na tu, protože mistrovství světa je v Číně. No. Takže to už jsou takové jako předtáčky a příprava. A tak je to čínsky světa. Jako? No čínsky to není. Určitě mi nikdo nerozumí. No ne, tak co jste se pokoušeli, aby to bylo čínsky? Já ani nevím, co to mělo znamenat teda. Oni mi pustili zvukový záznam. A řekli, ať to zopakujete. Podívej se do kamery a něco řekni. Nebo napodob jako cokoliv. To. Napodob to. Jo, vy to napodobujete, co vás jako podle toho, jak vás to napadlo. Přesně tak, no. Jako moc smysl to nedává, no. Já myslím, že se snažíte říct nějaký pozdrav čínský nebo něco. Ono to asi jako originálně něco jako mělo být, ale já jsem to jako moc nedal, no. Čili byste to tak napodobil, jak se vám to povedlo. No. No a prosím vás, tak ten basketbal v Nymburce je naprosto nejlepší u nás, že jo? Nymburk vlastně vyhrál nějakých 15 let za sebou český titul. A já jsem tam vlastně druhým rokem, takže já mám zatím jenom jeden. Jsem tam takový jako chudáček mezi nima. Proč byste byl chudáček, tak nevypadáte jako chudáček. To děkuju. No. A tak je tam třeba Petr Benda, který jich má už tuším asi 11. Jo, že jsou to tam tyhle ty... No dobrý, no tak ale dobrý je, že jste se tam vůbec dostal. No ne? To určitě. No a teď prý se vám daří. Jo, hlavně když si člověk veme, že třeba v té Belgii konkrétně, já jsem tam za rok vyhrál asi tak 3 zápasy, což je před 3 lety. A tam to vůbec nevypadalo, no. A vlastně po té sezóně mi volá třeba agent a říká, víš co, pojďme restartovat tu kariéru, jako teď to stalo za nic. Pojďme do Prahy, je tam super trenér. Můžu vás poprosit o trošku vody, prosím vás? Můžete. Já slyšel, že tady máte výbornou limonádu. Ano, to je krauzináda. Dokonce. To vám rád naleju. To je speciálně pro sportovce. Děkuju.
Tak. No a takže restartovat kariéru, půjdem do Prahy z té Belgie a tady začneme. Výborný trenér, Slovinec, ten z tebe udělá hráče. Jo. No, dobře. Tak jasně, že jo, co bych nešel. A první trénink on mě vyhodil z haly, za to, že jsem se usmál. A proč jste se usmíval? Něco asi bylo vtipného, no, a on mě se slovy jako, že basketbal je seriózní biznis, tak ať odejdu, no. To je krutý, nebo taky tvrdý. Taky to nevypadalo ze začátku. No a teď, když hrajete zápas, tak se nesmíte smát? A teď už je to takové uvolnější, ten Nymburk je takový jako fajn. Tam se snažíme se tím basketem aj bavit, no. Jako, že... To máte smůlu teda? Oni hráli basketbal, jo? Ne, vůbec ne, ale... Ne. Ale... No tak, no. Ale rozuměj tomu, to je výhoda, tady každý všemu rozumí. Je to tak. No, to tam hodit a trefit to, no. Proč to hodil vedle. Proč se nenaučíš ty trojky a tyhle ty věci? No to je otázka, že jo. Proč se nenaučí ten hráč ty trojky? Přesně tak. A on sám neví nikdy, že jí dá, že jo? No, je to tak, no. Občas to vypadá jako fakt pěkně a nic. A nic. No, s tou střelbou je to takové vachrlaté, no. A do toho, když jsou nervy a vypjatý okamžiky, tak je to ještě horší, že jo? Tak, no, tam se ukáže jako ten hráč, no. ten velký. No, ten velký, no, ale tak je to nervák, že jo, když je to rozhodující nějaký balón nebo bod. Ani bych neřekl, ono ne. To je tak jako člověk je nervózní před tím zápasem, ale pak už tom... potom, jak se spotí a do někoho narazí, tak to tak jako opadá. A vám telefonuje prostě maminka, tatínek, jako jak jste měl hrát, jo? No, někdy radí, no. Můj starší bratr totiž taky hraje basketbal. Jo, takže vy jste takhle basketbalově jako odborný. Basketbalový. To máte smůlu. No ne, protože jste mohl mít rodiče, který jako vědí, že hrajete basketbal a sledují jenom výsledky, ale netroufnou si o tom mluvit. Ne, to oni jsou velice aktivní fanoušci. Jo. Jezdí, pořídili si vlajku. Jo, takhle. Mark Kvartovice napsáno, všechno. Se vším všude jedem už teďko. Jo, tak to máte těžký. To, jako když sklamete, tak se vším všude, že? No, jasně. No a ta vaše přítelkyně, co tomu říká, že hrajete takhle? No, teďko nevím, jak moc jí to těší, protože bydlíme v Poděbradech, ona pracuje v Praze. No to kousek, ne? No, těch aut na cestách je docela dost. No já vím. Prý teda, já nevím. Tak jděte na Aliašku, jestli nechcete auta. No, ale ne, ona je zlatá, ona se mnou takhle jako cestuje, takže... Jo, no, jak dlouho? No, už je to pár let. Jo. Ano. No tak... Do kasína už nechodíme teda. Kasino, to je jenom taková zaváděčka, no, na začátku. To pak jako... Už jsme zatím, dávno. Už jste dávno zatím, že jo. Hmm. No tak ale trošku vám to nabourá, když vy pak přijdete do jiného klubu, ona musí s váma, že jo? Je, no, musí, no. No nemusí, to, takhle, jako kdyby se opatrně chtěla, zeptám, no. A, V čem? Ten evropský basket celkově je takový jako trošku jiný, ještě je trošku jinde. Jak to? V čem? Všechno balón jako... a jedeme, ne? Mm. Ale tak jako všechno tak jako rychleji dvakrát. Jo. No. Je třeba si na to zvykat, no, chvíli. A řekl jste to v Nymburku? No, já jsem v Nymburce už předstíral, že jsem na to zvyklý už. No, řekněte jim to, ale. Dobrý, ale tak dvakrát rychlejš. No. Vy jste pak nekoukali na mistrovství světa, kde všichni jsou. A vy tam, Jardo, budu házet, hopla. Ten Nymburk má takové štěstí, my hrajeme s Nymburkem vlastně Ligu mistrů, což je taková obdoba Ligy mistrů ve fotbale samozřejmě. Takže tam potkáte ty jiný. Tam občas potkáme s někým z Evropy. No ale abyste pak neříkali, oni jsou strašně rychlí, to se nedá rád. To je takový ten oblíbený český argument, pak to není možný, oni jsou šíleně rychlí. No. Tak už vím, co nemám říkat po mistrovství. No ne, tak když jste se už kvalifikovali, jak to už je znamení toho, že se to zlepšilo, že jako je to na vzestupu. Jako je to nečekané, protože poslední mistrovství Evropy tam... To nebylo dobrý, že jo? Tam jsme nepředvedli vůbec nic. A vy jste tam byl taky? Já jsem tam byl taky, no. To musíte říkat, tam to klukům nevyšlo. To byla ta součást toho zvykání si na ten evropský basket. No jo, to vlastně jste byl ještě rozhozený z Belgie částečně. Tak a teďkom jako přichází to ovoce. Přichází to ovoce. No ne, ale to, co říkáte o těch Izraelcích, to je zajímavé, že teda oni to umějí s těma menšíma? No, je to tak, no. A čím to je? Jako čím to dosáhnou? Tak je to určitá taktika toho týmu. No v podstatě běháme jako blázni, no.
jakože obíháte ty obry tak rychle, že on, než se otočí, tak to tam hodíte. On, než se otočí, tak my už jako dáváme kolo. Dáváte. A už běžíte zpátky. No, jasně, jasně. A on, co se stalo, no a... A potom on už jako unavený. Když to tam chce strčit, tak mu to seberete. No to mu neseberete, že? Ne, je to no, vysoko. Když on jakmile vezme ten balon, tak mu nikdo nesebere. No, ale... Teda ty čí mu to vyrazit, hele, protože on, když je 22, tak jak mu to vezmete? No nijak. Nijak. Hmm. No tak je to neregulérní. No. No ne, tak to jak kdyby v hokeji měl motorový brusle, ale nebo co? Je to tak, no.